Dobrý den. Jménem Ministerstva pro místní rozvoj vás vítám na Chvalském hřbitově v Horních Počernicích a dovolte mi především přivítat mého kamaráda Adama Vokáče, hřbitovníka lučního, hrobníčka lučního dokonce, který přijal naše pozvání, našel si svůj drahocenný čas a pomůže nám zahájit nějaký dialog. Přestože se známe už více jak 3 roky, tak pořád si máme co říct. A my bychom rádi, kdybyste byli svědkové toho našeho rozhovoru a pokud bude možné, tak bychom potom reagovali na vaše otázky. Já moc děkuji za pozvání od Ministerstva pro místní rozvoj právě na tenhle ten rozhovor, na uspořádání vlastně prostoru pro tenhle dialog mezi námi jako poslední stopou, mým spolkem aktivistickým, který se tady snaží, jak my říkáme, hejbnout kostrou českého pohřebnictví a posunout nás hlavně k tomu přírodnímu pohřebnictví, kde vidíme velký prostor pro alternativu a způsoby, které by dnes přinesly lidem útěchu právě v těchto otázkách. No a moc si vážím toho, že právě Tomáš Krutoký, který mě kdysi před těmi 3-4 rokami uvedl vůbec do téhle problematiky a dal mi prostor už od začátku, takže si dnes udělal prostor pro to, aby jsme spolu vedli už nějaký seriózní dialog, který doufám budeme rozpracovat v dalších letech na ministerstvu společně. Jinak Tomáš Kotrlý je vedoucím oddělení pohřebnictví právě na ministerstvu pro místní rozvoj. Adama jsem si všiml hned, protože studoval v Americe e-learning, velice náročný dlouhodobý kurz na téma přírodní pohřebnictví. Byl tam jediný Evropan, takže reprezentoval nejenom Česku. No, zatím to málo, co jsem mohl, tak jsem předal ven, ale rád bych to teďka nějak jako začal vlastně proměňovat v tu realitu. Nejenom tou osvětovou činnost, který se teďka věnujeme hlavně s poslední stopou. Už rád bych to proměnil v tu realitu a proto jsem rád, že se o tom dneska můžeme pobavit. Připravili jsme si pro vás asi 5 bodů takových témat, které bychom chtěli probrat, které vlastně nás stopou teďka právě trápí, nebo kde vidíme ten prostor pro změnu právě směrem k tomu přírodnímu pohřebnictví, tak, jak se to děje na západě. Vlastně všechno, o čem se to budeme bavit, už v nějaké podobě na tom západě funguje a proto my vlastně čerpáme s poslední stopou z toho, že pokud země jako Velká Británie nebo USA už tuhletu metodu nebo tu praxi osvědčili za ta léta, tak tím, že to je velmi podobná kultura té naší, nevidíme problém, proč by to nemohlo fungovat i tady u nás. A asi se můžeme dát do toho. Já začnu takovým jednodušším tématem, které je hloubka hrobu. Je to vlastně trochu taková technikálie. Nám vadí to, že je tady dneska dáno zákonem, že minimální hloubka hrobu je 1,50 m. Kdežto právě ve Velké Británii nebo v USA se podívá do mnohem mělčích hrobů, kde je potom vlastně tělo mnohem více v souladu s tou přírodou ve smyslu, že je v té svrchní vrstvě půdy, kde probíhá ta mikrobiální aktivita a tím pádem se to tělo s nás rozkládá a ta půda si z vás reálně něco odnese. Je tam právě i tahle ta jako symbolická myšlenka toho předodu. A bohužel v té hloubce, jak je to dneska dáno zákonem, tak to tělo tlí déle a vlastně už nevyživí nějak tu svrchní vrstvu půdy, kde se děje ten život. Zároveň je to třeba i cesta k tomu, jak zlevnit vůbec pohřeb do země, protože samozřejmě ten výkop stojí poměrně značnou částku a pokud si vezmeme třeba tady těch 50 cm, co my navrhujeme, že bychom to udělali jenom do metru, tak tam vidím právě velkou úsporu, protože čím hlouběji jdete, tím náročnější je ten výkop. Takže takových 100 metrů to vykopeme s hrobníkama klidně za dopoledne a značně to ušetří tu práci. Zároveň je tam větší bezpečnost práce a vnímáme i to, že je tam potom vlastně zajištěna větší filtrace té vody, respektive těch tekutin, které se vlastně vsakují do země, tím, že je tam větší vrstva zeminy mezi splitní vodou, podzemní vodou a tím tělem. Takže vlastně dojde k lepší filtraci. I z tohohle hlediska je to vlastně šetrnější té přírodě. Tak. Právě co se objevil Adam jako předseda spolku Poslední stopa, tak i Ministerstvu pro místní rozvoj vlastně došlo, že nám to taky vadí, ta hloubka toho hrobu, že to prostě zákon dává striktně, nedává alternativu, nedává možnosti hřbitovům, aby se rozhodli jinak.
aby pozbývali do mělkých hrobů. Takže to je jedna z těch velice pozitivních věcí, kdy jsme založili pracovní skupinu pro tu ekologii, pro to zelené pohřebnictví. A toto bude určitě jeden z bod novely, aby se hloubka hrobu v zákoně vyškrtla, aby byla prostě fakultativní, nikoliv obligatorní povinností. Je jasné, že ten zákonodárce před 25 lety měl obavy o záplavy, povodně, o to, že by ty hřbitovy mohly být vyplaveny, že by ty hroby byly otevřené, že by došlo k tomu, že by se lidské tělo mohlo odplavit ze hřbitova, že ta hloubka hrobu v zákoně je zbytečně podrobná, kazuistická. Máme tam hloubku pro děti do 10 let, máme tam hloubku pro dospělé, máme tam hloubku pro to, když chtějí být 2 těla nad sebou, tak je to takzvaná nadstandardní hloubka za příplatek až 2 metry, 2,5 metru. A ta kontaminace těch podzemních vod je tady na bíledni. Takže na jedné straně ten zákonodárce chtěl zajistit tu pietu při nějakých neštěstích, jako jsou právě záplavy a povodně. Možná tam navázal i na nějaké historické vyhrabávání divou zvěří, nebo i domácím nějakým chovem slepic, dejme tomu, které dokážou taky pěkně hrabat, až se k tomu tělu by mohly dohrabat. Divoká prasata by mohla vniknout na hřbitov, ale jsou to ojedinělé případy. A teď je otázka, jestli kvůli tomu, že se jednou za čas vyplaví hřbitov, jednou za čas tam prostě vnikne divá zvěř, jestli kvůli tomu jako dávat paragrafy do zákonu. A my můžeme navíc na to odpovědět i s poslední stopou tím, že právě tím, že v zahraničí už je to prověřená praxe, tak jsou data na to, že jako třeba ta zvěř konkrétně už takhle hluboko vlastně necítí. Už vůbec ne ta zvěř, kterou tady máme u nás na hřbitovech. Takže tohle by se dalo taky vyvrátit daty. Stejně tak nám v zákoně chybí a nikomu to nevadí. Celých 25 let tam nemáme, na jakou teplotu má být tělo spopelněno, jak velká mají být dvířka do kremační pece. Nemáme tam taky žádné centimetry a stupně Celsia. Nikomu to nevadí a krematoria fungují. Tak proč hřbitovům diktovat, kolik centimetrů má hrobník vykopat hrob? Kdo to má přeměřovat? Protože také zbytečně se musí zahajovat přestupkové řízení, když se nedej bože přijde na to, že se pozbývá do mělkého hrobu. Takže toto naprosto nám otevřelo oči právě to zelené pohřebnictví a my jsme už, protože novela může trvat roky, tak my jsme se snažili v té pracovní skupině vytvořit nějaké dokumenty, nějaké postupy, jak by takový hrob už za současné legislativy mohl fungovat. A protože to nejde jinak obejít, tak já jsem si pro vás připravil schéma, který tady Adam určitě jako s úsměvem už viděl, ale říkal, na to si musíme, Tomáši, ještě sednout, to je moc čerstvé. Já vám ukážu schéma, jak by mohlo vypadat nadzemní hrob, čili nekopalo by se vůbec do země. Šlo by o to, že by jiná obdobná schránka, nemusí to být ani raket, ano. Máme v zákoně jinou obdobnou schránku, ale to je téma na další otázku. Takže něco, co připomíná rakev, ale může to být jenom proutí nebo plátno, by se položilo na zem. Čili vůbec by se nehloubila zemina, to tělo by leželo na úrovni, tak jak tady vidíme, tady úroveň toho hřbitova, a na to by se postavila dřevěná hradba, nějakých kulatin. Ano, ta by se zakotvila, spojila by se nějakou vazbou, tak, aby vydržela prudké deště, delší nějaké nepřízně počasí a vlastně by obepnula to tělo ležící na trávě zelené, na nějaké desce a zasypalo by se zeminou. Takže to je náš současný návrh, jak už by se dnes, kdyby to řády hřbitovů chtěli povolit, kdyby obce k tomu byly přístupny, by se mohlo pozbývat, aniž by se vůbec kopalo. Ale jakmile se jednou začne kopat, musí se ta hloubka dodržet, na tom prostě dál musíme trvat, protože zákon nemůžeme obejít. Jo, jako příklad nadzemní stavby, kde se pozbývá
taky legálně je tato nadzemní hrobka, kde také tělo leží na úrovni hřbitova. Ano, otevřete tu branku a už můžete vidět rakev. Takže ty kaplovité nadzemní hrobky jsou u nás běžné, jenom nejsme zvyklí na to postavit hrob nad zemí, jo, kdy tělo v rakvi nebo v jiné obdobné skánce je zasypáno zeminou. To je to novum, které zase díky poslední stopě tady vzniká. Ale za nás můžu říct, že nám přijde mnohem praktičtější legalizovat tady ty pohřby do země, které nejsou tak hluboké. Už třeba kvůli tomu, že tady to vlastně vyžaduje docela mohutnou stavbu, aby teda podle toho návrhu ministerstva ten nadzemní hrob mohl vzniknout. Takže si myslím, že to ani není ušetření těch financí, třeba ani ušetření té ekologie. Mně to přijde trošku jako takový, já nevím, mezikrok možná zajímavý, ale radši chceme mířit na tu novelu zákona o pohřebnictví. No já už tu jednu novelu mám za sebou, tu jednu velkou a asi 10 malých. A musím říct, že změna zákona je trošku hazard v tom smyslu, že ta Poslanecká sněmovna i Senát s tím vládním návrhem si pak dělají, co chtějí. A zatímco my tam budeme řešit, aby se zrušila hloubka hrobu, tak oni tam můžou, teď přeháním, dát povinnost, že třeba rodina musí pohřbít pod pokutou a běda, když nepohřbí, protože je to prostě povinnost ze zákona. Takže aby jsme s nějakým dobrým úmyslem pak nesplakali nad tím konečným výsledkem a mají zákonodárci naprostou pravomoc pak s tím zákonem si dělat, co chtějí. Tak z toho důvodu je lepší někdy něco řešit metodikou, doporučením. My ty samosprávy nechceme lámat, ale umím si představit, a jeden takový malý hřbitov provozují, spravují tedy pro paní starostku, že by na těch malých venkovských hřbitovkách nějaký takový pohřeb a hrob mohl vzniknout. Můžeme se přesunout k dalšímu tématu, které na to vlastně tak navazuje. A to je právě ten další způsob pohřbení do země, nebo respektive ta praxe, která může ten pohřeb do země zlevnit, dělat to ekologičtějším, právě zase víc v souladu s tou přírodou. A to je pohřeb bez rakve, jenom v takovém plátnu. A zase způsob, jakým se pohřbívá na západě, v rámci toho přírodního pohřebnictví, pohřbívají ale takhle třeba i muslimové nebo židé, je to vlastně zase méně materiálově náročné, nemusíte pořizovat tu rakev, protože stačí zapojit to tělo do toho plátna. A tomu tam většinou ukládáte na takové dřevěné desce, ale jde to i bez ní. Je to pro mě třeba i takový jako silnější věm, tím, že vlastně vy vidíte ty obrysy toho těla při tom pohřbu, čelíte té smrti víc napřímo a může to pro vás být tak jako takové opravdovější. Zatím vlastně tu diskusi už vedeme pár let a zase asi jsou tu nějaké možnosti, jak by se to dalo obejít. Pro nás je jako pro poslední stopu důležité, aby o tom nebyl žádný pochyb, že tady ten způsob pohřbu jde. A bylo to jasně dáno v zákoně, který dneska pojednává třeba o té konečné rakvi a vlastně často si ho lidi vykládají spíš tím způsobem, že to nejde. Proto to dneska, pokud vím, nikde na veřejném pohřebišti nechodí. Tady s Adamem zase Ministerstvo pro místní rozvoj souhlasí, že by bylo dobré, aby v zákoně byla jasnější definice toho, co to je pohřbení, protože dnes tam sice rakev není jako esence toho pohřbívání, či není to nutná položka pohřbu, ale na druhé straně se o konečných rakvích mluví tolikrát, že jsou lidi zmateni a neví, jestli teda smí pohřbít jenom v plátně nebo v něčem, čemu říkáme jiná obdobná schránka. A ta v zákoně je. V zákoně není jenom slovo rakev, ale je tam i ta jiná obdobná schránka. A zase chtělo by to už odborníka, který by tu rodinou přesvědčil o tom, že je to legální. A ty správy hřbitovů a pohřební služby, jak jsou konzervativní, mají za sebou ty výrobce rakví, takže chápeme, že je tady rozjetý nějaký trh, který je zakonzervovaný. A ten zákon se jim hodí spíš vykládat konzervativněji, že rakev je povinnou součástí pohřbívání, přestože ministerstvo říká leta letoucí, že to povinné není. Ale ministerstvo nemá svůj hřbitov, státní hřbitov tady není, aby mohlo ukázat, kde to. Jo, my jsme závislí na těch jednotlivých obcích a městech a církvích. A pokud ty řády, ty samosprávy nezmění, tak žádný zákon tady nepomůže. A tím se vlastně dostáváme rovnou k tomu dalšímu tématu asi. A to je vlastně možnost zřizovat hřbitov
jako soukromá osoba, případně třeba nezisková organizace. Zase, tak jako to probíhá na západě, kde hlavně ty přírodní pohřebiště vlastně vždycky ze zpočátku aspoň iniciovaly právě nějaké různé neziskové organizace, které je potom spravují v podstatě jako takové hřbitovní rezervace, jak my říkáme, kde vlastně je to hodně propojeno s ochranou přírody, s ochranou krajiny, třeba nějakou rekultivací té krajiny. A ten hřbitov vlastně nevypadá vůbec jako stavba. Jsou to louky, lesy, nějaké jako hodnotné ochrany, nebo které třeba pečují o nějaké chráněné druhy a tak. Že navíc vznikne to pohřebiště, ale nevypadá právě jako stavba, jenom se tam prostě pohřbívá v souladu s tou přírodou, co nejšetrněji to jde. A třeba ty finance, které ten pohřeb přinese, tak stojí právě na péči o to místo, tak aby ta příroda tam zkrátka prospívala dál. To je třeba taková myšlenka, která se mi líbí, rád bych ji tady realizoval, ale v tuhle chvíli, pokud se toho nezhostí obec, která to často ještě musí být vlastně zapsáno i v územním plánování, právě jako hřbitov, což ještě trvá taky dlouho, tak tady ta cesta k tomu zatím nevede. A to mi přijde právě, že ty neziskové organizace by to tady třeba mohly vlastně uvést, podobně jako to bylo na tom západě, že tady ta možnost vůbec je a vlastně zřizovat ty pohřebiště vlastně sam. Tady ten paragraf 17 zákona o pohřebnictví skutečně jasně stanoví, že vlastnit ten pozemek toho hřbitova může jenom církev nebo obec. Žádná neziskovka. To s Adamem naprosto souhlasím, je to opět rigidní, konzervativní ustanovení, které lze změnit, ale územní plán nezměníme. Územní plán tady bude i pro ty neziskovky. Takže i neziskovka, pokud získá pozemek a bude tam chtět založit hřbitov, bude muset změnit územní plán a potrvá to roky. Tady, Adame, si myslím, že s územním plánem nepohneme. Ale myslím si, že by to mohlo být třeba vnímáno jako trvalý travní porost. Jo? Že vlastně tím, že by se nejednalo o stavbu, tak ten trvalý travní porost by zůstal zachován, jenom by se tam navíc pohřbívalo. Věřím, že by tam třeba mohly být takovéhle cesty, kde by pak nebylo potřeba ten proces dělat na několik let. Ale samozřejmě stačí nám, když to bude možné pro ty neziskové organizace, případně soukromé subjekty jiného typu, i kdyby to mělo trvat několik let, tak pořád je to úspěšný. Přesně tak, tady prostě je nutné si uvědomit, že zákon by měl být koncipován velmi stručně, velmi obecně, tak, aby nesvazoval aktivisty podobného typu, aby lidi mohli aktivně k tomu pohřbívání přistupovat, aby si sami mohli provozovat vlastní hrobky na vlastních zahradách, tak jako to bylo ve 30. letech. Byla to tehdy šlechta, ale i dneska vzniká bohatší vrstva občanů, kteří chtějí na svých pastinách zakládat hřbitovy. Proč jim to vlastně zakazujeme? Jaký teď máme odůvodnění toho veřejného zájmu, když to bude zaknihováno v katastru nemovitostí, bude to v územním plánu, bude tam hydrogeologický posudek, bude ten hřbitov možná dokonce pěknější, luxusnější a bude lépe spravován než kdejaký obecní hřbitov, který tady máme v České republice. Takže i tady doporučuji se odprostit od toho nánosu té historie, která nás trošku zatěžuje, že hřbitovy byly vždycky obecní nebo církevní. Teď máme třetí cestu a bude to určitě za krátkou dobu změněno. Věřím tomu. Jde právě i o to, že obec dneska, pokud zřizuje hřbitov, tak je to často jenom z důvodu, že nemá kapacitu, nebo že nemá vlastně třeba žádný hřbitov ještě a chce mít vlastní, ale že co mi tady vlastně přijde právě, že v té diskuzi vůbec není, je nějaká alternativa, že by ta obec hledala jako rozšíření té služby a proto vlastně poskytla i tady to přírodní pohřbívání. Že to nikdy není tím důvodem, jako pojďme tady poskytnout i něco nového pro zřizování toho hřbitova, je to vždycky jenom nedostatek kapacity a často to pak končí tak, že ten hřbitov se sice zřídí, ale je to jeden obnový hrob vedle druhého. Takže jako my třeba zastánci toho přírodního pohřebnictví nemáme prostě ty možnosti, až tedy na výjimky, které vznikají už dneska pod obcemi, ale hlavně vlastně už v rámci existujících hřbitovů, kde třeba to přírodní pohřebnictví nejde zas tak propojit s tou péčí o krajinu. Tady vlastně Adam říká, že by to bylo i systémové, protože jestliže si můžu na vlastní pozemku zřídit krematorium, ano, taky to trvá 2-3 roky, než orgán ochrany vzduší a než ten územní plán. Ale jakmile to jednou je schváleno, tak si soukromá firma nebo fyzická osoba může provozovat krematorium. Jak je možné, že to nejde u hřbitovů?
Jo, jakoby se tady nesystémově přiklání Česká republika na stranu těch krematorií a upozadňuje ty hřbitovy, ten jejich rozvoj. A to je škoda. Další věc, která je hodně spjatá s přírodním pohřebnictvím, je i pohřbívání své pomoci. Vlastně v rámci toho hnutí, které probíhá na západě, a my jsme jako poslední stopa jeho součástí tady v České republice, tak je zvykem i vracet, nebo ta tendence tady vracet ten pohřeb do rukou rodiny, pokud samozřejmě o to rodina má zájem. Umožnit tady vlastně způsob pohřbívání své pomocí, jak jsme na to byli zvyklí po 10 000 let. Tím způsobem, že právě rodina je schopná postarat se své blízké do nějaké míry své pomoci. Je to vlastně poměrně moderní záležitost, že tady máme pohřební průmysl, pohřební služby nějakých 150 let. Takže vlastně z tohohle důvodu my vidíme vlastně možnost vrátit se tady zase k tomu, co nám jako lidem bývalo přirozené, a té smrti se třeba té smrti člověk napřímo, a věříme, že to může být pro tu rodinu terapeutické si projít si tím procesem samo. Samozřejmě do nějaké míry, a o tom se můžeme bavit. Takže tak, jak to třeba dneska funguje na západě, je to, že bez přítomnosti pohřebních služb, často je to třeba pořád s doprovázením nějakého profesionála nebo profesionálky, který po tom, co tělo zemře, tak přijede na to místo a vlastně rodinu ubezpečí, řekne jim o tom, jaké mají práva, a že není třeba volat tu pohřební službu. Tělo se třeba chladí přímo tam v té místnosti, za použití třeba nějaké chladící podložky, a tím pádem rodina má dost času se rozloučit, a potom mezi tím vlastně třeba tady ten zprostředkovatel sjedná nějaké pohřbení, nebo respektive domluví se třeba se hřbitovem, nějakým přírodním hřbitovem, že tam třeba se ta rodina vytepe. No? Další věc, která právě jde udělat tu své pomoc. Ještě jsem zapomněl, že samozřejmě dojde k nějaké úpravě toho těla, zase z části té rodiny. Potom si tady vyberou nějaké to hrobové místo, třeba i sami vykopou ten hrob. S pomocí třeba toho profesionála ho převezou, protože ne každý má na to místo v autě, na to pohřebiště, a tam ho své pomocí pohřbí. Není na tom vlastně nic tak těžkého, jak se může zdát. A tohle je právě běžná praxe na těch přírodních pohřebištích, třeba na západě. A to bychom taky rádi umožnili, tak jaký je dneska vlastně ten zákonný rámec. Adame, děkuji za slovo. Do it yourself funeral je skutečně hybatelem všech změn, protože to je i podle mě základ toho ekologického vnímání toho pohřbívání. Jakmile mám něco za zdmi, jakmile tam musím klepat, abych se mohl podívat na svoji babičku, tak je něco špatně. Jo, takže pohřeb své pomocí Ministerstvo pro místní rozvoj dlouhodobě podporuje. Chceme, aby jsme se nestali totalitním státem, protože i v 50. tvrdých letech venkovský pohřeb své pomocí byl naprosto běžný. Nedovolili si ho zakázat ani ten největší komunista. Takže měli bychom se vrátit ke kořenům, měli bychom hledat vztah ke svým předkům nebo potomkům. A u těch dětí je to zvlášť markantní. Když mě zemře malé dítě, přece nebudu volat pohřební službu, nějaký rituál svěšených hlav v černých oblecích je naprosto nevhodný. Takže vždycky, když si nebudeme jistí, zda pohřeb své pomocí je dovolen nebo je zakázán, podívejme se, jak se u nás pochovávají, jak chováme ty děti, i když jsou mrtvé, ve svém náručí, než je uložíme do té rakvičky, než je svěříme té pohřební službě. Takže pohřební služba není povinná. Já sám před 5 lety, když jsem pohřbíval vlastního tatínka, tak jsem si sám vykopal hrob, sám jsem si zařídil, aby jsme tatínka oblékli do rakve, sami uložili, sami ho dekorovali. Všechno jde, jenom to chce. Semknutou rodinou, víc si jistí, že to je dovoleno, že nás nikdy žádný policajt, ani hygienik nebo lékař nebude honit, co si to dovolujeme, že tělo svého blízkého si dovolujeme upravovat sami. Nebojme se toho, a pokud není nějaká mimořádná situace, něco jako byl covid, kdy se všichni báli dotýkat se těl zemřelých, tak ochranné pomůcky samozřejmě, zaškolení je nutné. Je potřeba být vždycky určitým způsobem opatrný, ale nepřehánět ten hygienismus do té míry,
že tady budeme dávat pokuty za to, že si rodina chce do it yourself funeral prostě po svém pohřbít svého dědečka, tatínka, maminku a babičku. Takže v praxi to třeba znamená to, že ta 96 hodin, co si musí pohřbít, nebo takhle, sjednat pohřbení, tak tohle sjednání pohřbení vlastně znamená jako v tom hřbitově. Přesně tak, Adame. Sjednat pohřbení znamená, že si pronajmu hrobové místo. Ideálně, když už ho mám pronajaté. Já už mám 3 hrobová místa pro jistotu. Jsem si pronajal. Takže nebojme se, co máme občanský průkaz od 15 let, jít na hřbitov a pronajmout si urnový nebo prostorový hrob. Ale ten převoz, tam není povinnost té pohřební služby při tom převozu. Povinnost pohřební služby u převozu je určitě na pitvu a z pitvy. Tam s tím asi nic neuděláme, to je technický převoz, který nesouvisí s pohřbením. Určitě pohřební službu budeme potřebovat při repatriaci mezi státy, když budeme chtít letecky převést tělo do jiné země, nebo vlakem, nebo autem. Tam ty pohřební služby, toho si velmi váží, že jsou, ano. Ale na to běžné venkovské pohřbení nepotřebují žádné auto. U mysliveckých pohřbů stačí, když se sejdou myslivci, vezmou rakev na ramena a jdou pohřebním průvodem. Stejně tak máme, že jo, dobrovolné hasiče. Mají lafetu za hasičským vozem. Proč nevyužít nějaké koňské povozy, žebřiňáky, prostě cokoliv, co má obřadní charakter, tak jako při svatbě vyzdobíme auto a je z něho auto svatební, tak můžeme vyzdobit svoje vlastní auto a je z něho auto pohřební. Ale předpokládám, že lékař asi musí dát nějaké svolení k tomu, že to tělo, nebo že ta rodina se o to může postarat své pomocí, protože když je třeba to tělo ve špatném stavu, kdo to určí? No, když je tělo ve špatném stavu, tak lékař nesmí zavolat ani pohřební službu a má povinnost kontaktovat krajskou hygienickou stanici. A je to krajská hygienická stanice, která rozhodne, jak nakládat s infekčním tělem. To není kompetence lékaře, který rozhlíží tělo. Je to kompetence krajské hygienické stanice. Takže ani sebelepší provozovatel pohřební služby se nesmí přiblížit tělu, které je označeno jako velice nebezpečné, má třeba infekční chorobu Ebola, nějakou prostě krvácivou africkou horečku, tak tady ani sebelepší profesionál nesmí k tělu přistoupit, na to, že rodina se nepřijde. Mně šlo spíš třeba o to pokročilé stádium rozkladu. Pokročilé stádium rozkladu je o psychice. Tam by lékař měl doporučit tělo své pomocí neupravovat. Ale nesmí to rodině zakázat. Není to v jeho kompetenci. Ano, takže i zhlavené, traumatizované tělo může upravovat rodina. No, tak to je za mě skvělá zpráva, ano, že to jde, ale pořád mi přijde třeba potřeba tady vytvořit nějakou metodiku, že ten hřeb své pomocí. Rádi vám tomu poslední stopa nabídneme pomyslný ruce. Děláme nějaké další hezké schémátko, něco jako na zemní hrob. Protože mi přijde, že potom dneska spoustu lidí neví a případně by nevěděli, jak na to, takže za mě je taková metodika žádoucí. Štítíme se mrtvol, co si budeme říkat, jo? A pokud v tom neděláme jako my dva dlouho, tak já se lidem nedivím. Prostě chtějí to mít rychle za sebou, zaplatit si ty profesionály. Já třeba cestovní kancelář taky, když bych jel do Afriky, tak si radši najmu, nepojedu tam na vlastní pěst, ale proč bych na Slovensko měl mít, ne pohřební službu, ale cestovní kancelář. Dostáváme se k našemu poslednímu okruhu a to je taky možná nejvíc kontroverzní a to je přijetí nových metod pohřbení. Na západě totiž fungují další alternativy, kromě toho pohřbu do země, do hrobky nebo do hrobu, nebo kremace. A to je teramace nebo akvamace. Já vám zkrátce představím tyhle metody. Ta akvamace, ta je možná blížší té kremaci v tom smyslu, že probíhá podobně rychle, akorát v té redukci toho těla dochází pomocí vody, respektive 5% roztoku hydroxidu sodného nebo traselného. To tělo se umístí do takové válcovité nádoby a je vlastně omíláno za zvýšené teploty a pod tlakem právě tímhle roztokem a jsou smyty z něj všechny ty měkké tkáně, zůstane akorát kostra, ty kosti se potom rozdrtí a vlastně mají formu podobnou popelu, protože vlastně popel z kremace jsou taky akorát rozemleté kosti. A tyhle ostatky se potom tady ukládají stejným způsobem jako popel. Ta metoda je ekologičtější v tom smyslu, že nespotřebává tolik energie a
že ta energie může být elektrická, tím pádem se dá třeba využívat těch obnovitelných zdrojů. Naproti tomu, dneska jsou tady vlastně všechna krematoria na zemní plyn. Pak je tady druhá alternativa zvaná teramace, nebo také lidské kompostování lidově. My třeba jako poslední stopa vnímáme vlastně větší zájem spíš o tuhle metodu a proto teďka i víc jako zmiňujeme i při těch diskuzích jako něco, co bychom tu rádi měli legální. I hlavně třeba z toho důvodu, že už vlastně probíhá sice jen v omezeném režimu ve vedlejším Německu. A může to být možná podobně jako před těmi 110 lety, kdy tady právě Němci nám pomohli vlastně přijmout kremaci na našem území, že nám teď pomůžou přijmout i tu teramaci. No a to lidské kompostování probíhá taky v takové nádobě, já ji říkám kolíbka, protože se s ní i kolíbá, a v té nádobě je vlastně to lidské tělo se spoustou přírodnin. Je to prostě taková směs, aby vlastně po těch 40 dnech, jak dlouho takhle trvá ten proces v Německu, tak se vlastně to tělo přetvořilo v kompost právě s touto směsí. Ono se smíchá s těmi přírodninami. A dochází k tomu tak, že se zavře ta kolíbka, ještě se předtím navlhčí ta směs a za přístupu vzduchu zvenku právě to tělo tlí mnohem rychleji, než by bylo tlelo v tom blbě. A díky tomu se právě vlastně začne to tělo hodně zahřívat samo o sobě, bez přidávání nějaké teploty, na asi 60 až 70 stupňů na poměrně dlouhou dobu. A během toho právě to tělo stlačí patogen a vlastně zetleje a smíchá se s tou směsí postupně za nějakých těch 40 dní. No a výsledkem téhle metody je zemina, kompost, klidně říkejme, teramát, se mu říká odborně. Je to asi 120 kg úrodné zeminy, kterou se ta rodina může uložit aspoň třeba v Americe i na vlastním pozemku nebo na nějakém právě tom přírodním pohřebišti. A vlastně z toho kompostu pak může vzít právě ten nový život. Může se zasadit strom v rámci toho pohřbu. Může se ten kompost využít v záhoncích na zahradě, pokud byl někdo vášnivý zahrádkář třeba. Vidíme v tom krásnou alternativu právě v tom, že zase je tady ta myšlenka toho přerodu, myšlenka toho, že tady jsme ještě nějak platní pro tu zemi, která nás živila tak celý život, tak my teď po smrti můžeme vyživit. Takže to je tak ve zkratce. Pomalej to neumím, pardon. Nebo kratším způsobem. Ministerstvo pro místní rozvoj tady s poslední stopou taky rezonuje, protože nelze pořád stavět jenom na pohřeb do země a pohřeb žehem. Tyto dvě klasické metody, jedna je 120 let u nás vlastně, tak je vlastně nová pořád, jo? A jedna je tady 10 000 let. To pohřbívání do země je vlastně velmi blízké té teramaci, protože i při pohřbu do země tělo zemřelého tleje, spráchnivý, ale trvá to možná někdy 10 i 15 let. Na některých hřbitovech i déle. A tady se to pomocí moderních průmyslových metod snaží firmy zkrátit na 40 dnů. Takže to je palec nahoru. Ta metoda prostě urychluje vlastně to tlení toho těla. Jako problém, který vidí naše pracovní skupina, je problém potom s tím výsledným produktem, s tím teramátem. Protože v něm můžou být ty nesmrtelné náhrady spojené ještě s těmi kostmi. Zatímco oheň vám ty kosti spopelní a ještě se pak rozdrtí v kremulátoru a velice dobře se magnetem ty různé šrouby a ty náhrady, které máme z nemocnic, vypreparují z toho popela. Tady bude muset být někdo, kdo se v tom teramátu bude muset po těch 40 dnech takzvaně hrabat, bude muset vyšroubovat některé ty šrouby z té stehenní kosti, protože jsou to kvalitní železa, hluboko zadělaná. Takže tady vidíme nebezpečí, že se ten takzvaně recyklovatelný odpad bude těžko preparovat z těch samotných kostí a z toho teramátu. Takže to je takové technické riziko, které tam vidíme. A to, co tady správně říká Adam, že jakýsi hybrid je v Německu, nepovažujeme za úplně přátelské k životnímu prostředí, aby se 120 kg zeminy převáželo na hřbitov, zase se pohřbívalo do země do nějaké hloubky metr a půl. Jo. To, co je v té Americe cenné a to, co nejde nikde v Evropě zatím, je to, že se ten kompost využije na vlastně oživení té zeleně. Že si rodina může to tělo zkompostované
zprivatizovat na té své pastvině zahradě po polových rostlinách, že si zabalí ten teramát do jednotlivých pytlů po 60 litrech a postupně tím bude mít balkonové květiny na několik let prostě dobře zásobené humusem. To je něco, co si myslím, že evropská mentalita ještě nedává. To duchovní zaměření, které máme my tady v západní Evropě, je hřbitov. Ukládat lidské ostatky na hřbitov. Něco jiného je ten lidský popel. Ten lidský popel je spopelněné lidské tělo, které za těch 120 let bylo přijímuto tak, že můžeme mít doma. Sice jsou německé státy, všich teda ubývá, kde vám urnu do ruky nedají, kde pohřební služba musí se zaručit, že i urna s lidským popelem bude uložena na hřbitově, je to takzvaný nucený hřbitov, ale chci jenom říct, že prostě nelze porovnat teramát, lidský pozůstatek s lidským ostatkem, jako je spopelněné lidské tělo. Že tady jsou to ještě dva jiné světy, musí se to zdokonalit, musí se to technicky prostě udělat tak, aby ten humus nezapáchal, aby v něm nebyly mastné části toho tlejícího těla, protože třeba i v Německu jsem se dočetl, že ty průmyslové kompostárny nesmí prostě kompostovat dobytek. Že ty mastné produkty kompostovat je mnohem náročnější než ten bioodpad, tak jak ho známe z běžné domácnosti. Takže musíme tady našlapovat velmi pomalu, jemně. Čeští občané můžou se nechat steramovat v Německu nebo v Americe, je to teda nesmírně nákladné, ale nikdo jim nebrání, aby si to přáli již nyní, aby po své smrti byli takto pohřbeni tam, kde je to legální. Já ještě odbočím, jestli mě Adam dovolí, ale když si čtete i to povolení té kremace, tak to vypadá, že ano, u nás je to 1918, ale první krematorium na Slovensku bylo povoleno a vlastně dokončeno až v roce 1968 a v Polsku až v roce 1994. A co mě nejvíc překvapilo, Řecko. Nikdo mi neřekl, že Řecko je nějaký rozvojový stát, je to součást Evropské unie a tam bylo spopelnění legálně dovoleno až v roce 2005. Čili ne každý stát je tak rychlý, ne každý stát má takovou poptávku po těch různých alternativách a myslím, že v České republice to taky ještě pár let počká, tady ti asi Adame moc nepomůžeme. Tady budeš muset na tom všechny síly a snažit se přesvědčit nejenom ty mladé, kteří na to už teď slyší, ale právě tu generaci mého po 50 věku, aby to pomalu začalo. A fakt další věc, kterou ti můžu poradit, jo? Nakup tu kolébku nebo sežeň nějakého developera, filantropa, který to sem doveze, tak jako v Liberci Němci koupili kremační pec v roce 1917, když to Rakousko-Uhersko zakazovalo a už to bylo připravené. Zapečetilo se to a čekalo se na stanovisko hygieny, čekalo se na stanovisko živnostenského úřadu, budeme muset řešit i ten územní plán, stavební úřad možná, jo, takže toto by asi taky hodně pomohlo, kdyby se ten průmyslový kompostér už nám nějak dostal. Je to všechno v plánu, ale jako souhlasím vlastně s tím, co říkáš, že v tuhle chvíli, když to není ani legální v Německu, tím plným způsobem, je to zatím pořád v tom výzkumném režimu, takže chápu ty obavy, nebo jako respektuju, že v tuhle chvíli asi není ještě na místě to tady u nás legalizovat. Já jsem rád, že se o tom bavíme a že to má nějaký vývoj, ale zároveň jako vidím, že v té Americe to funguje. Že to tam funguje i s tím způsobem, že se s tím ostatky nakládá hodně podobně jako s tím popelem. Ve smyslu, že si ta rodina může si ten majet sobě na zahradu a je to vlastně jako prohlášené za nezávadné žádným způsobem. Není to žádná hrozba veřejného zdraví. Takže vlastně, když vidím, že to funguje v té Americe, tak to beru jenom jako... Ne ve všech státech. Ne ve všech státech zatím, ale jako ta legalizace tam je poměrně jako pokračuje rychle. Tisíce lidí už si tohle metodou prošli a... Já si třeba umím představit, že by soudní lékař ještě ten teramát po těch 40 dnech prohlídl. To znamená, byla by tam prohlídka toho těla před kompostací
a pak by tam byla druhá odbornější prohlídka už soudního lékaře, ne obyčejného lékaře, ale soudního, který by byl specializovaný na to zkontrolovat, zda v tom teramátu skutečně nejsou nějaké ty pojivé šlachy a různé vazby s těma kostma, nějaké drobné kosti, zuby, ty implantáty, ty náhrady. Aby zkontroloval tu firmu někdo objektivně a řekl, ano, tento teramát je možné použít jako hnojivo. Jo, to se dělá, ty kontroly. Třeba jen namátkově, ale určitě se to dělá. Ale co jsem vlastně chtěl říct, že jako v momentě, kdy teda to bude třeba legální v Německu a bude tam i legální vlastně ukládat ten popel, teda ukládat ten teramát podobně jako popel, tak jako nevidím problém, proč by to nemohlo být legální. Protože právě, jak jsem mluvil o té kremaci, že jsme ji tady přijali vlastně tak brzo proti Polsku nebo Slovensku, tak vidím, že my jsme fakt národ, který má rád tyhle alternativy, který třeba je v tomhle smyslu progresivní a už to tady u nás jako slyším docela. Oni první byli Němci v Čechách. Ano, přesně tak. V roce 1908 tady založili Důl Flame a byli to vlastně sudeční Němci, kteří u nás ten žeh začali nejenom propagovat, ale dávali do něho i peníze. Takže samotní Češi to brali spíš jako my jsme ti katolíci, my jsme spíš ti tradicionalisté, my ten žeh moc nechceme a spíše se od těch Němců tak jako tady učili. To je pravda, ale právě ty jiné církve třeba naopak byly ano, Československá církev husitská, poté, co teda vzniklo stát československý, tak si to vzala do svého vínku, ale to bylo zase vůči opozici tomu Rakousku-Uhersku, jo? Že my jsme Československá církev husitská, my máme všechno trošku jinak a ten žeh zpropagovali natolik, že do dneška máme kolumbární stránky v kostelích husitských sborů, hned za oltářem můžete uložit urnu, takže to máš pravdu. Kdyby takováhle církev nějaká teď vznikla taky, něco jako podpora teramace. Já spíš jenom chci říct, že si myslím, že tady vždycky nějaká ta alternativnější skupina je, která by už ho uvítala. Samozřejmě naším úkolem jako poslední stopě je třeba teďka ukázat, že ten zájem tu je, třeba v rámci nějaké petice, kterou se chystáme, aby právě bylo najevo, že má smysl se tím zabývat nějak zhluboka na tom ministerstvu, nebo případně oslovit poslance, kteří budou přímo iniciovat změnu zákona. Děkujeme za důvěru. Ta pracovní skupina je složena hlavně z pohřebních služeb a z provozovatelů krematorií. Škoda, že tady s námi ještě nesedí nějaký podnikatel, protože ta diskuze by se zvrtla ještě jinam, protože tady ty metody jsou také nákladné, stojí spoustu peněz, když se s něčím začíná. I kremace byla vždycky dražší, než převážila nad pohřbíváním do země. Takže i ta ekonomická stránka není od věci si říct, že to zpočátku bude bolet. Je to možné, no, ale jako vidíme, že na tom západě to už se jako ujalo takovým tím způsobem, že jde říct, že to je jako ověřená metoda, že se najdou lidi, kteří ji preferují. Pro mě třeba osobně je to právě taky ta volba, protože mně by se líbilo právě s tím teramátem nakládat podobně jako to dneska s tím popelem, jo? Že to nejde bohužel udělat s tím celým tělem, že si právě rodina třeba rozdělí vlastně ten teramát, každý si veme kousek mě k sobě na zahradu nebo k sobě domů do květináček lidě, že vlastně jako můžu být symbolicky u všech z nich a tím pádem, to je třeba pro mě ten důvod vlastně. Naprosto souhlasím s poslední stopou, že tělo není toxické, tělo neberme jako soubor nějakých patogenů a nebezpečných látek, jenom protože naposledy vydechneme. Pro mě mrtvé lidské tělo je živý člověk, který spí spánkem pokoje, jak se říká, jenom nedýchá. Ale pořád je to člověk, kterému se mám chovat, jako by byl živý. Výborně, tak my jsme vlastně dneska teda shrnuli to, že i třeba tady názor ministerstva je takový, že klidně by teda mohlo v blízké době, doufejme, probíhat přírodní pohřebnictví tím způsobem, že klidně budeme vkládat do mělčích hrobů, bez rakve, tím pádem třeba i hodně vlastně zlevníme ten pohřeb do země, který dneska nedokáže vůbec jako ekonomicky konkurovat té kremaci. A rodina se takhle bude moct pořídit vlastně své pomocí od začátku, ať už jde o úpravu tělo i od ukládání, bude moct právě třeba vlastně to celé vykonat sama, tím, že to nebude tak hluboký výkop, bude to starší, nebude muset pořizovat rakev třeba jinou než tu transportní, která bude nějak zprostředkována třeba tím zprostředkovatelem nebo zprostředkovatelkou. A potom vlastně i to pohřebiště jako takové může být právě spravované nějakou neziskovou organizací, může klidně vypadat jen jako louka,
nemusí tam být žádná stavba, předpokládám, nutně Přesně daná, tak, nemusí. nic takového není Ani daného plot. zákonem. Ani zeď. Takže vlastně tomu přírodnímu pohřebnictví bychom se přiblížili už hodně, případně i třeba v rámci té teramace. Takže děkuji vlastně za takhle kladné stanovisko a my teďka s Kristýní Stupnou budeme pracovat na tom, abychom dodali dostatečné podklady, právě třeba se zdroji ze zahraničí, proto, aby se tohle dobře uchopilo v rámci nějaké novely, kterou doufáme. My ti děkujeme za tvoje dlouholeté úsilí, že tě to ještě pořád neopustilo, protože tolik času jsem nevěřil, že vydržíš. A to je velice na tvůj věk neokázalé, netradiční, že i mladí lidé mají zájem o poslední věci, když mají celý život před sebou. Já hlavně vnímám velkou podporu lidí, kteří o tomhle volají, takže vlastně jenom díky nim mě to pořád ještě drží. Díky. Děkuji za rozhovor. Taky.